ČSSD kontinuálně od minulého volebního období říká, že problém církevních restitucí by měl být vyřešen, ale měl by být vyřešen po celospolečenské dohodě. Koalice opět přistupuje k metodě, kdy si ustavila vlastní vládní komisi, zástupci opozice do ní nejsou zváni. My neznáme teď podrobnosti toho nového vládního plánu, zatím jsou pouze kusé informace a já myslím, že současná situace českých veřejných financí si vyžaduje aktuálnější řešení poněkud jiných problémů, jako jsou třeba reforma zdravotnictví, jako je změna daňového systému. Nevylučuje to samozřejmě možnost jednání s církvemi, ale opakuji, na základě celospolečenského konsenzu. Čili pokud vláda opět sama něco připraví, zpracuje, položí na stůl, zavolá pak sociální demokracii a řekne, tak nám to podpořte, tak takovým způsobem se v civilizovaném demokratickém státě nepostupuje. A co by pro vás bylo přijatelné a co naopak nikoliv? My neznáme žádný obsah těch návrhů, takže počkáme, s čím vláda přijde. Ona mezi tím také vyjednává s Českou biskupskou konferencí a pak budeme připraveni věci komentovat. Já jim připomenu z toho minulého volebního období, že my jsme nesouhlasili s tím návrhem tehdejší Topolánkovy vlády na to, že má být poskytnuto finanční odškodnění v celkové výši přes 70 miliard korun, na to několik desítek let. Ono se to pak vyšplhalo, tuším, na 4 miliardy. To je jedna věc. Druhá věc, dlouhodobě principiálně odmítáme třeba systém naturální restituce. Takže když tak občas slyšívám nápady, že bychom vlastně mohli část státních lesů převést na církev, tak pak se musím ptát, jakým způsobem proběhne legislativní změna. Dneska jsou Lesy České republiky státním podnikem. Lesní půdní fond je chráněn. Kdo udělá ocenění? Bude oceněna nejenom lesní půda, ale také ta dřevní hmota. Rozumíte, bavíme se o spoustě neznámých, zatím koalice žádné podrobnosti ČSSD nesdělila, tak po mně ani nemůžete chtít definitivní stanovisko.